Budeme startovat. Závodníci na místa. Připravte se. Pozor. Dobrý, pojď! Motáme, to umíš. Motej. Pojď. Vykopnej, dobře to jede. Tak zahodíme základy do té krabice, jo? Můžeme šouhat. Výborně, druhou. Na startu se nám pomalu připravuje Jan Bojácký z Olbramic, Jan Nohavica z Hubří a hledáme Jana Nováka ze Starých Hamrů. Dobře, je připraven. Dále se na start připraví Jaromír Riedl Mořskov, Jaroslav Kubala Staré Hamry, Jiří Maleňák Mořskov. Budeme startovat. Závodníci na místa. Připravte se. Pozor. Tak Honza Lubojácký z Olbramic je na trati a na start se nám připraví Jan Nohavica, Jan Novák a Jaromír Riedl. Dále se připraví Jaroslav Kubala, Jiří Maleňák, Josefina Rýcová.